Posaďte se ke stolu, položte si loket na, na stůl a přitáhněte si svojí pravou rukou, ruku levou, respektive tu dlaň směrem do země. Malinko zaberte prstíkama proti té horní ruce, bude nádech a s výdechem povolím tu levou ruku a pravou rukou si stáhnu a protáhnu se ty svalíky ještě víc. Vydržím zase dva, tři nádechy, a s třetím tím nádechem zase zaberu prstíkama proti pravé ruce, nádech, výdech, s výdechem je relaxace, protažení a pravá ruka stahuje. Jako modifikaci můžeme mít potom cvičení ve stoje, kdy se opřete například v kanceláři ke stolu nebo o stůl. Snažíte se mít zápěstí co nejníž ke stolu, prstíky směřují k nohám a zase jako drápky zatlačíte s nádechem do země. S výdechem povolíte ty drápky, zůstanou mi natažené, natažené lokty a couvám v ramenou, couvám v trupu tak, aby se to tady protahovalo co nejvíc. Chyby, které v tomto cyklu nejvíce děláte, při sezení nedostatečně stahujete uh, tu dlaň směrem dolů nebo ji máte různě vytočenou, takže necítíte dostatečné protažení. A ve stoji potom. Nemáte tam to zápěstí co nejníž. Šetříte se, anebo pokrčujete lokty, když už dáte zápěstí na zem, tak pokrčujete lokty a zase necítíte dostatečné protažení. Děkuji.